To, že jste přišli, trošku mi nahrává počasí, protože není úplně jarní pěkný počasí, tak to je prima, ale i tak díky, že jste přišli. A já se vám pokusím něco říct, většina z toho pro vás asi nebude nějak zásadně nová. O klimatické změně se mluví tolik, že pokud jenom člověk čte noviny nebo se dívá na televizi, tak poměrně toho ví dost, ale třeba něco aspoň trošku nový bude, třeba nějaké souvislosti budou zajímavé. A třeba potom i v diskuzi nějak to bude pro obě strany zajímavé. Je fakt, že říká se, že klimatická změna společně, řekněme, s ohrožením biodiverzity, zničením druhů rostlin a živočichů, takže patří mezi nejvýznamnější globální environmentální změny, ale v současné době občas se stává, že něco přebije prostě velmi silně, takže asi by bylo aktuálnější se tady bavit o Ukrajině a o tom, co se děje tam, protože to nás může velmi zásadně ovlivnit a poměrně brzy, ale na to já nejsem kvalifikovaný, povolený, ale nicméně jeden americký kolega Gerald Barney kdysi říkal, udržitelný rozvoj, to je strategie pro slunečné dny. Jo, tak ne, že bychom měli v nepřízní počasí, obrazně řečeno, na to rezignovat, ale nicméně i třeba klimatické změny logicky možná půjdou jakoby trošku do pozadí v tom vnímání veřejnosti, ale to neznamená, že ten problém zmizí. Spíše naopak. Jako první obrázek jsem dal planetu Zemi. Je to vyfoceno někdy počátkem 70. let, takže před 50 lety. Ten obrázek je známý, protože byla poměrně nízká oblačnost, takže tu zemi, respektive kontinenty, vidíte poměrně dobře. A je dobré si uvědomit, že když se díváme ven, tady v Olomouci, tak máme pocit, že atmosféra je nekonečná, příroda je nekonečná, takže můžeme nekonečně znečišťovat. Ale když se podíváte na zemi z pár set nebo pár tisíc kilometrů z nadhledu, tak najednou ta země vám připadá mnohem křehčí. Je to takový kosmický člun, který při 8 miliardách lidí můžeme celkem významně ovlivnit pozitivně, ale i negativně. Co se týče klimatické změny, tak víte, že ty jsou přírodního původu a potom jsou faktory antropogenní, ale i bez přítomnosti člověka. Víme, že jsme tady měli několik dob ledových, to, co tady vidíte, tak vůbec nemusí být konečný výčet, ale nicméně před 2 miliardami lety, před 400 miliony lety, před 250 miliony lety a poslední doba ledová skončila přibližně před 10 000 lety a jistě se na tom nepodílel člověk. Můžeme se bavit, jestli to bylo způsobené změnou intenzity slunečního záření, vulkanickou činností a tak dále, to je teď jedno. Prostě klimatické změny tady probíhaly a také tady je téměř, nebo prakticky po celou dobu existence biosféry skleníkový efekt. A my bychom měli být velmi rádi, že skleníkový efekt existuje. Já podám to nejjednodušší vysvětlení, protože vy to stejně víte, co to je skleníkový efekt, ale je to jako sklo ve skleníku. Jo, propouští světlo, které po dopadu na zem se mění v infračervené tepelné záření, a sklo, stejně jako ve skleníku, zachycuje to teplo, tak skleníkové plyny v atmosféře zachycují část toho unikajícího tepla, takže planeta se ohřívá. No a kdybychom neměli přirozený skleníkový efekt, tak by tady byla na Zemi průměrná teplota minus 16 stupňů Celsia, což by nebylo úplně komfortní k životu. Oceány by byly zamrzlé buď úplně nebo do hloubky několika kilometrů, takže možná by tady byl život někde v hloubce oceánu, možná u nějakých podmořských minivulkánů, ale pravděpodobně ten život by šel jenom po úroveň jednobuněčných organismů a kdo ví jestli. Takže jsme rádi, že máme skleníkový efekt. I v rámci dob ledových a meziledových, my vlastně žijeme v době meziledové, dříve nebo později zase přijde doba ledová. Je to velmi pravděpodobné až jisté, ale netuším, jestli to bude za 500 let, 5000 let, 50 000 let, 500 000 let, nevíme. Prostě zatím neznáme, čím se tyto nástupy řídí. Ale v rámci doby meziledové víte, že dochází k nějakým jakoby fluktuacím, výkyvům, takže víme, že třeba mezi 11. a 14. stoletím bylo na severní polokouli oteplení. Greenland, zelená země, se jmenuje proto, že zhruba kolem 11. století začaly
vikingové osídlovat jih Grónska a potom teda asi za 4 století se museli stáhnout, někteří tam zemřeli, protože už nemohli proplout ledovými kramy, ale prostě bylo tady oteplení. Naopak zhruba 16., 17. až 19. století, malá doba ledová. U nás řada z nás starších nebo i mladších asi znáte ledový obrázky, ledovská zima. Jo? Tak to dneska už málo, kdy se s tím setkáme a je to daný zase tím, že v současné době teda ta malá doba ledová ustoupila. Jedna věc, která někoho možná překvapí, a je to dost důležité si to uvědomit, že lidstvo spotřebovalo během posledního půl století, 50 let, více energetických a surovinových zdrojů, než za celou svou předcházející historii. Ať už za předcházející historii považujeme 250 tisíc let, kdy je tady Homo sapiens, nebo zhruba 40 tisíc let Homo sapiens sapiens, nebo 24 tisíc let Kromaňonec, ono je to jedno, prostě za posledních 50 let jsme spotřebovali více energetických a surovných zdrojů, než za předcházející historii, protože je nás tady hodně miliard, skoro 8 miliard a spotřebováváme jako nikdy v historii. Především v takzvaných rozvinutých zemích a rozvojové země, když vidí náš materiální životní standard, tak mají velmi silnou touhu, jak si se nám podobat. Takže není žádný důvod k pesimismu, pokud ovšem neslyšíte důvody, které uvádí optimisté. Toto nesouvisí s klimatickou změnou nebo ne moc jaksi blízce, ale já přece jenom jsem tento obrázek, je to z internetu, řada z vás ho zná, vybral jako příklad toho, že my lidé dokážeme ovlivňovat svoje životní prostředí už nejenom v lokálním, v regionálním, ale v kontinentálním nebo v globálním měřítku. Prostě jedná se o Aralské jezero. Bylo to čtvrté největší jezero na světě, na hranici mezi Uzbekistánem a Kazachstánem, dříve v Sovětském svazu. Mělo rozlohu 66 tisíc kilometrů čtverečních, takže o něco menší než Česká republika. Jo, my máme 78 tisíc kilometrů čtverečních. No a díky především zavlažování bavlníkových polí, tak jsme během, řekněme, 20 let způsobili toto, že jsme přišli asi o 80% rozlohy Aralského jezera. Já to tady nemám poznamenané, ale ten první obrázek je v roce 1989, ten druhý obrázek je v roce 2008, takže plus minus 20 let. Jinak podle vědců tato část jezera je ztracena, ta zmizí. Jo, už se s tím nedá nic dělat. Pravděpodobně ta horní část Kazachstánu bude zachována a kdybyste chtěli, můžeme se pak tomu dostat v diskuzi, ale nemá cenu se tím příliš zdržovat, ale jenom jak si je to příklad teda toho, že člověk dokáže velké věci, ale ne vždycky to nezbytně pozitivní. Teď, co se týče změn antropogenního původu, způsobených člověkem, tak myslím klimatický změn, tak my vypouštíme různé plyny, které jsou skleníkové a především je to oxid uhličitý, jehož koncentrace je v atmosféře 0,042%, nebo pokud se vám to plete takový ty počet 0 před a za desetinou čárkou 0,042, tak je jednodušší si říct, že je to 420 ppm, to je parts per million, to znamená v milionu molekul atmosféry máte 420 molekul CO2. Jo, takže celkem nízká koncentrace, ale ta atmosféra je nesmírně citlivá na výkyvy tohoto skleníkového plynu oxidu uhličitého. My ho přidáváme do atmosféry především spalování fosilních paliv, to je hlavní zdroj. A jak jsem říkal, že jsme spotřebovali více než lidstvo za předcházející historii. Martina, nazdar. Seš tady asi omylem, ne, člověče? Já to s dovolením trošku odlehčím, že se s Martinem dobře známe, tak ho takto své rázně zdravím. Ale je dobré si uvědomit, že fosilní paliva, to znamená uhlí, ropa, plyn, tady vznikaly na Zemi posledních 500 milionů let. V různých dobách, na různých místech, ne pořád,
ale v různých dobách na různých místech, ale antracit třeba už od prvohor, před 500 miliony lety. A teď to, co tady vznikalo 500 milionů let, tak my vlastně spálíme za dobu 200, 300, 400 let. Jo, průmyslová revoluce začala, řekněme, před 250 lety, neustále zvyšujeme svoji spotřebu fosilních paliv a jestli ještě budeme používat fosilní paliva 20 nebo 30 nebo 50 nebo 100 let, samozřejmě vůbec není jedno z hlediska klimatické změny, ale chci říci, že to, co se vytvářelo 500 milionů let a uhlík se ukládal pod zemi 500 milionů let postupně, tak my ho vlastně vrátíme zpátky ve formě CO2 do atmosféry za třeba 300 let, to je jedno. Vodní páry jsou přirozený skleníkový plyn. To je právě to, že tady nemáme v průměru minus 16 stupňů Celsia, ale nevím, kolik je průměrná teplota planety. Pokud to někdo víte, tak někdo napověste, nevím, jestli je to nějakých 6-7 stupňů, ale nejsem si úplně jistý. A vodní páry se podílí na celkovém skleníkovém plynu z 60%, takže je to hlavní skleníkový plyn a je to přirozený. Oxid uhličitý 26%. Oxidy dusíku nejsou sice tak významné, ale jsou především z automobilismu a jsou mimochodem teda 310krát účinnější, silnější než CO2, ale není jich zdaleka tolik jako toho oxidu uhličitého. Metan, ten je 21krát silnější než CO2, ale máme a budeme mít dost velký problém, že obrovská množství metanu jsou v tundře, v takzvaném permafrostu, ve věčně zmrzlé půdě, která taje. Ať už je to Sibiř, nebo ať je to kanadská Arktida, nebo nějaké další oblasti, tak nám taje a už dnes se ve velkém vlastně uvolňují velká množství metanu a my s tím absolutně nemáme nemáme nic proti tomu. Nemůžeme přikryt Sibiř nějakou fólií a zachytávat metan. To prostě nejde. A freony, to už je záležitost minulosti. Freony, vy je znáte, že narušovaly ozonovou vrstvu, která nás chrání proti ultrafialovému záření, ale výroba a používání tvrdých freonů byla zakázána v roce 2005 a vše nasvědčuje tomu, že se tento zákaz dodržuje. Jo, takže freony jsou mimochodem 10 000krát silnější skleníkový plyn než CO2, ale jich zase tak málo ve srovnání s jinými plyny, že se na skleníkovém efektu podílí jenom asi 1% a navíc už další freony nepřidáváme. Takže co se děje? Nemám jaksi ambici tady podat nějaký ucelený obraz, spíš jenom nějaký střípky. Roste koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře, to prostě nikdo nepopírá, protože to velmi snadno se dá změřit. Podle vzorku z ledovců víme, že přirozená hranice CO2 v atmosféře byla posledních 400 000 let asi 280 ppm, parts per million. Víme to tak, že jsme navrtali ledovce v Grónsku a hlavně v Antarktidě, které jsou až 4 km mocné. Dostali jsme se zhruba do těch 4 km, což odpovídá asi 420 tisícům letům. A v ledu můžete číst jako třeba v letokruzi, když pokácíte strom. Odečítáte, kde jste, v jaké hloubce. A protože v každém ledu jsou bublinky, tak vy z těch bublinek můžete vytáhnout vlastně vzorky tehdejší atmosféry a určitě, jaká tam byla koncentrace různých plynů. Jo, takže my víme, že historicky se tady pohybovala poslední 400 tisíc let, koncentrace CO2 asi kolem 280 ppm a dneska vlivem člověka jednoznačně teda jsme na 420 ppm. V roce 1958 ta koncentrace dosahla 315, protože už probíhala průmyslová revoluce, dnes je to 420. Při zachování trendu by do konce 21. století koncentrace narostla na 560 ppm, to se téměř určitě nestane, protože začínáme celkem vážně brát to, že bychom měli jaksi emise omezovat. Takže téměř jistě to nebude těch 560, ale zase téměř jistě to bude ještě více než 420. Narůstá nám globální teplota asi o 1,2 stupně Celsia za, já bych měl říct, za poslední století, ale prakticky můžu říct za půl století, jak to tady mám napsáno, protože to zrychlení je především teda za posledních 50 let. Jo? Takže vzrostla nám teplota oproti normálu asi o 1,2 stupně,
A asi víte, že se hodně diskutuje o tom dohody v Paříži a podobně, že neměla by teplota stoupnout více než o 2 stupně oproti počátku průmyslové éry. Jo, na tom jsme se dohodli ve Francii v Paříži v roce 2015. Jestli to bude pravda, tak to se uvidí. IPCC je mezivládní panel pro změnu klimatu, Intergovernmental Panel for Climate Change, tak podle tohoto klimatu by mohlo dojít do konce století k nárůstu teploty o 2 až 4 stupně Celsia. Už z toho rozptylu vidíte, že je tady značná míra nejistoty. Ten mezivládní panel, to je něco přes 2000 vědců vybraných ze všech zemí světa, kteří se scházejí několikrát ročně. Oni sami výzkum nedělají, ale monitorují výzkum po celém světě a dělají z toho potom dílčí zprávy a jednou zhruba za 6 let souhrnou zprávu. Další souhrnná zpráva vyjde letos, tuším v září. Jo, něco už vyšlo loni v září, teď vyjde něco na jaře, ale souhrnná zpráva 6. vyjde v září tohoto roku. První zpráva byla, myslím, v roce 90 nebo 91, takže 6. zpráva v průměru, 1 zpráva za 5 let. Jo. Ale vidíte, že ten rozptyl je poměrně velký a kdyby vás to zajímalo, tak mnohem sofistikovaněji to tam bude řečeno teda v té zprávě, která brzy vyjde, nebo se můžete podívat na 5. zprávu, pokud chcete. Co je celkem nepříjemný a já se budu snažit si fakt hodně dávat pozor, aby tady to moje vyprávění nepůsobilo moc depresivně, protože to tady těžko se hledají nějaké dobré zprávy, tak se budu snažit, aby aspoň něco, nebo prostě, aby vás to moc neotrávilo. Nicméně, nyní ročně rostou emise oxidu uhličitého o 2% ročně, potřebovali bychom však snižovat emise o 7% každý rok, aby byly dodrženy závazky z konference v Paříži z roku 2015. Jo, takže jaká je vlastně realita? My jsme se v roce 1997 byla velká konference v Kyoto a zavázali jsme se, že celosvětově snížíme emise CO2 a dalších skleníkových plynů alespoň o 5,2%. Některé země, především země Evropské unie, to snížily o 8 i více procent, ale samozřejmě řada jiných zemí, jako je Čína, ale i Spojené státy, Rusko, Indonésie a tak dál, navyšovali. Takže ten závazek z Kyoto se jaksi nepovedl, neklesly emise, navyšily se. V roce 2015 v Paříži jsme si řekli, že vlastně chceme udržet teda teplotu maximálně na zvýšení o 2 stupně Celsia, pokud možno jenom o 1,5 stupně Celsia. To je takový, že maximálně o 2, ale kdyby to bylo možné, tak raději o 1,5 stupně. Ale k tomu jsme museli snižovat emise o 7% každý rok. Ale každý rok. Ne, že bychom snížili emise třeba do roku 2030 o 7%. O 7% každý rok. Což se nedaří, zatím pořád ještě nám rostou emise o 2% ročně. Zase především díky industrializujícím se zemím, rozvíjícím se zemím, které mají celkem silný argument. Oni to neřeknou úplně nahlas, ale říkají, my jenom následujeme vaši velmi úspěšnou cestu. Jo, co vy jste dělali 150-200 let, ukázali jste nám, jak jste nesmírně zbohatli, my to prostě chceme taky. My nevidíme jinou cestu, než tu, kterou jste šli vy. Čína je již největším producentem oxidu uhličitého. V roce 2006 přestihla Spojené státy 8%, ovšem bavíme se o absolutních emisích, v absolutních číslech. Kdybychom se bavili o relativních, tak zatím největším znečišťovatelem pořád platí, že jsou Spojené státy plus některé další méně ekonomicky významné země, ale jde o to, že Čína má 1,4 miliardy obyvatel, Spojené státy asi 330 milionů. Jo? Takže v absolutních číslech Čína znečišťuje nejvíc, ale v přepočtu na obyvatele jeden Američan v průměru ročně vypustí 20 tun CO2, jeden Číňan asi 7-8 tun a roste to. A průměr Evropské unie je asi 8,3 tuny na obyvatele za rok. Tipněte si, kolik Česká republika. Jsme v rámci Evropské unie vzorní nebo méně než vzorní? Co? Průměrně 7. 11 až 12. Jo, takže my patříme zhruba mezi 4-5 největších znečišťovatelů na obyvatele. Jo, na obyvatele.
Takže zatím máme k dokonalosti opravdu velmi daleko. Pořád se tady trošku ještě promítá dědictví minulého režimu, kdy jsme byli orientovaní na těžký průmysl, no ale přece jenom už uplynulo 30 let. Jo? Tak 7 z posledních 7 let bylo nejteplejších za celé sledované období. To sledované období asi 165 let, jo? Kdy máme celosvětové, jak si teda vyhodnocovaný, nějakou síť monitorovacích stanic, jaké jsou teploty a další meteorologické jevy. To vede některé odborníky k názoru, že jsme se dostali do bodu, odkud už není návratu. Tím, jak si nechci říct, že tady všichni bídně zahyneme, ale že prostě s klimatickou změnou budeme konfrontováni, chceme nebo nechceme, a jenom jde o to, jak teda tvrdé budou ty dopady a samozřejmě v našem zájmu snažit se zmírnit. Kdybych vzal posledních 20 let, tak by to bylo, že během posledních 20 let bylo, a teďko nevím, jestli 19 nebo 18 roku nejteplejších za těch posledních 20 let. Takže jsem slyšel kdesi v rádiu pěkný bonmot, takový trošku cynický, tak loňský rok, který už je vyhodnocený, 2021, byl nejteplejší za poslední sledované období, ale nejstudenější za příštích třeba 10 nebo 20 let, jestli mě rozumíte. Jo, nejteplejší za minulost, ale nejstudenější za budoucnost. Jako nevíme, ale asi to tak nějak bude. Takže klimatické změny probíhají. Otázka je, do jaké míry si na tom podílí člověk, ale velmi významně, ale jak přesně, to nevíme. Vše nasvědčuje tomu, že probíhající klimatická změna je výsledkem antropogenních faktorů. Nebo minimálně se na tom velmi významně člověk podílí. Tady vám ukážu pro zajímavost graf, který není úplně nejnovější, je skoro 20 let starý, ale já ho mám moc rád, protože ho dala dohromady firma Shell Oil, to znamená žádná neziskovka Greenpeace nebo Děti země, Hnutí duha a tak, ale prostě tvrdá firma, která jede po zisku, produkuje ropu a oni mají svoje strategické oddělení. A oni udělali takovou prognózu spotřeby energie celosvětové do roku 2060. Vidíte, že pořád ta spotřeba, oni předpokládají, že bude exponenciálně stoupat. Právě proto, že řada rozvojových zemí je velmi hladových po energii, Indie, Čína, ale mnoho jiných. Další věc, když vidíte dole tu čáru červenou, víceméně stabilizovanou, tak to jsou tradiční biopaliva, které pořád používáme, ale tak nějak na stabilizované úrovni. A potom další tři, ty zelený a modrý, tak to je uhlí, ropa, plyn. A vidíte, jak to vlastně především, řekněme, od druhé světové války rychle narůstalo, ale podle firmy Shell dojde někdy přibližně kolem roku 2035 plus minus k jakési stabilizaci, že už se nebude těžba těchto fosilních paliv navyšovat, bude stagnovat a potom bude postupně klesat. Já si myslím, že ta změna bude ještě výraznější, rychlejší právě kvůli tomu, že teď hodně tlačíme na to, že prostě nemůžeme čerpat až do vyčerpání. Jo? Že klimatické změny jsou, nebo klimatická změna je tak vážný problém, že nemůžeme všechno vyčerpat a pak teprve si říct, že si dáme pokoj. Ale možná jste někteří slyšeli, že o takzvaném ropném zlomu, to je situace, kdy celosvětově ne, že by došla třeba ropa, ale nastane situace, kdy už nebudeme schopni více ropy čerpat, ale poptávka pořád poroste. Jo, takže to není vyčerpání, pořád budeme čerpat, ale nebudeme schopni uspokojit poptávku. Ropný zlom, protože vlastně, když máte nedostatek nabídky a nadbytek poptávky, tak se to bude vyrovnávat cenou a ceny se budou vlastně zvyšovat. Zase, možná, že ten ropný zlom nebude až tak, jo, a teda i ta firma Shell ho umisťuje, co se týče ropy do roku 2035. Jo? Možná, že toho ani nedosáhneme, protože začneme omezovat spotřebu fosilních paliv a především ropy a plynu z jiných důvodů, v případě Ruska právě třeba kvůli tomu té zběsilosti, kterou teď provádějí, si říkám, měli bychom být dostatečně silní, abychom se klidně i omezili, ale prostě abychom tu ropu nekupovali, nebo aspoň ne teda od Rusu. Jo, takže oni tady můžou být různý pohyby a protipohyby, nebo trendy, megatrendy, které to budou různě ovlivňovat. Další věc na tom obrázku, která je snad zajímavá, že vodní energie, ta hydro je víceméně stabilizovaná, protože většina těch opravdu dobrých lokalit už plus minus je využívaná.
nukleární energie v tom roce 2004 stejně jako dnes je braná za kontroverzní. Víte, že třeba Francouzi říkají směle vpřed a naopak třeba zase Němci, Japonci říkají ani náhodou jdeme od jádra. Tak já teďkom to nechci rozebírat, ale jenom chci říci, že i ta firma Shell říká, bude to pravděpodobně tak nějak stagnovat, jo, její využívání. Ale potom je zajímavé, že teda mají obnovitelné zdroje, které předpokládá firma Shell, že v roce 2060 budou pokrývat naši spotřebu celosvětově z nějakých, sami si to odhadněte, 45-40%. Což mně přijde kouzelný, protože ještě v nedávné, nebo když Česká republika si udělala energetickou koncepci České republiky, tak my jsme počítali tuším z 21%. Jo, takže firma Shell celosvětově teda věří ve 45% a my jsme značně skeptičtější. No a poslední, asi vesměs znáte anglický surprise, to není žádný zdroj energie, to je prostě překvapení. A ta firma Shell říká, i při tomto optimálním scénáři, tak nebude dost energie. Zase to neznamená, že všichni bídně zahyneme, jenom cena se bude zvyšovat a bude to prostě problém. My potřebujeme nějaké pozitivní překvapení, nějaký zdroj, o kterém zatím nevíme. Když ho nenajdeme, budeme mít problém, když ho najdeme, můžeme být všichni rádi. Takovým řešením by možná mohla být třeba, kdybychom zvládli komerčně termojadernou fúzi. Jo, to znamená, kdybychom napodobili to, co se děje na Slunci, ne že rozbíjíme jádra atomů, ale slučujeme jádra vodíku a vytváří se helium, uvolňuje se energie. Ale toto rád říkám, jestli tady je někdo z přírodovědecké fakulty, tak teď se asi budu opakovat, pokud mě už trošku zná. Kdybychom tady byli v 60. letech, na začátku 60. let a byl tady nějaký dobrý fyzik, jaksi kvalifikovaný, tak by vám tehdy řekl, termojadernou fúzi komerčně zvládneme určitě do roku 2000. A energie potom, elektřina bude tak levná, že ani nebude mít smysl, abychom ji měřili elektroměry. To prostě nebude mít smysl. Kdyby tady dneska seděl nebo stál dobrý kvalifikovaný fyzik, tak by řekl, termojadernou fúzi možná snad zvládneme do 50-60 let. To jsou dnešní odhady. Přestože je to jedna z priorit výzkumů a Francouzi do toho hodně investují a jsou mezinárodní konzorcia, prostě nikdo neví. To překvapení může být pozitivní, negativní, může to být dřív než za 60 let, možná později, ale pracujeme s velkou mírou nejistoty. Já jsem se zapomněl zeptat, nebo jsem zapomněl, v kolik bych měl skončit a kolik máme, když tak vyčlenit na výzkum. 18:15 a když skončíte v 6, to je za 3/4 hodiny. Dobře. Dobře, takže zhruba do 6, když to vydržíte. Jaké budou důsledky? Tak tady já to vezmu hodně rychle, protože co se týče možných důsledků, tak zase kdo aspoň trošku čte nějaké noviny nebo neškudí nějaké populární časopisy nebo odborné, nebo se dívá na nějaké pořady, tak je o tom spousta materiálu, ale jenom velmi obecně, já tady zmíním jenom dva jako možné scénáře, které jdou úplně proti sobě, ale oba jsou logické. Oba jsou logicky správné, akorát jdou proti sobě a my si sice myslíme, že nastane sice ten první, ale i ten druhý, který vám hned ukážu, není vyloučený. Takže ten první je oteplení, především na severní polokouli, ale prostě obecně oteplení o ten 1, 2 nebo kolik stupňů Celsia celosvětově. To by znamenalo, že subtropy ve střední Evropě by se postupně objevily ne za rok, ale za nějakou dobu, několika desetiletí. Probíhala by poměrně výrazná migrace, zase ne z roku na rok, ale uvažuje se, že až 600 milionů lidí by se dalo do pohybu z pobřežních oblastí v důsledku zvednutí hladiny o 0,5 až 1 metr. Měli bychom tady výskyt tropických nemocí v mírném klimatickém pásmu. Někteří ale víte, že třeba i právě v tom 11. a 14. století třeba na Jižní Moravě, myslím, že i v Polabí se vyskytovala malárie. Jo, že vlastně komár Anopheles byl schopen tady přežít, takže to zase neznamená konec světa, ale teda asi by se tady nějaké takové nemoci objevily. A pravděpodobně by, co se týče Evropy, by došlo k dezertifikaci jihu Evropy, že by vlastně Sahara jakoby v uvozovkách přeskočila do Evropy a začala by se postupně šířit na sever. Toto zase jsou ilustrační obrázky, které
nesouvisí úplně bezprostředně s klimatickou změnou, ale nicméně díky klimatické změně už dneska přicházíme o nějakou část lesů, dochází k deforestaci. A tady je takový ilustrační obrázek, který ale není v důsledku klimatické změny, ale já jsem ho použil, protože je to satelitní snímek, na kterým je to dobře patrné. Je to hranice mezi Haiti a Dominikánskou republikou na ostrově Hispaniola. Jo, takže to, co vidíte vlevo nahoře, tak to je Haiti, které je z 98% odlesněné, oproti tomu Dominikánská republika, která je ještě pořád celkem rozumně zalesněná. Takže toto není přímý důsledek klimatické změny, ale nicméně je to hezký obrázek toho, jak by mohl vypadat mizející nebo stav v době mizejících lesů. Stejně tak dalším důsledkem klimatické změny je turbulentní počasí. Tak toto je opět obrázek z Haiti, kde jsem měl možnost čtyřikrát být, ale jasně, ostrov Hispaniola je tradičně v pásmu hurikánu. Jo, takže, ale nicméně je jasné, že díky klimatické změně hurikány se stávají četnější a jakoby dravější nebo intenzivnější. Takže toto je obrázek z hlavního města Port-au-Prince a ze slamu, který se jmenuje City Soleil, což je zajímavé, že to jsem si všiml, snad mám pravdu, že lidé, kteří žijí ve slamech, tak dost často dávají těm slamům jakoby taková pozitivní název, jo? Město slunce, City Soleil, nebo tam, kde působila matka Teresa v Kalkatě, tak ten slam, kde začínala působit, tak se jmenoval City of Joy, město radosti, jo? Což je jakoby paradox, ale možná mají potřebu si to nějak jakoby vyvážit svou situaci něčím optimistickým. No a další možnou, zase jenom ilustrační obrázek, ale dalším důsledkem samozřejmě bude i migrace. Teď vám řeknu druhý scénář, který si myslím, že spíše je méně pravděpodobný, ale nastat může. A prostě, aspoň pokud vím, a ne, že bych ho vymýšlel já, to mám vyčtený z literatury, ale prostě logicky v sobě nemá chybu. Jestli na nějakou chybu přijdete, tak klidně na to upozorněte. A to je ochlazení Evropy v důsledku globálního oteplení. V důsledku tání ledovců v Arktidě a Grónsku se mění salinita vody, to znamená obsah soli v mořské vodě, a to naruší termohalinní cirkulaci v Atlantiku, prostě plynutí mořských proudů, především golfského proudu. A to již bylo do jisté míry experimentálně ověřeno. A v důsledku toho golfský proud slábne. Asi víte, že golfský proud vlastně je takový jakoby v uvozovkách ústřední topení, který v Karibiku nabere spoustu tepla, přes Atlantik to provede kolem Irska a Británie až někam ke Skandinávii, pak se jakoby někde u Islandu nebo nad Islandem otáčí, zanořuje se a jako spodní proud jede do jižního Atlantiku jako studený proud a pak se tam zase vrací a jede do Karibiku. Jo? Tak my se obáváme, že když se změní salinita, obsah soli, takže vlastně ztratí takový ten nasávací efekt, nedokážu to přesně fyzikálně vysvětlit, ale prostě golfský proud může zeslábnout a tím pádem podle matematických modelů, pokud jsou aspoň přibližně správny, které jsem nedělal já, ale zase lidé, kteří by tomu měli rozumět, tak pokud by se toto stalo, tak se předpokládá, že například tady ve střední Evropě by se ochladilo o 6 stupňů Celsia. Což třeba pro Olomouc by znamenalo, že jestliže my jsme zhruba 200 metrů nad mořem, tak bychom klimaticky byli 900 metrů nad mořem, takže vrcholové partie jeseníku. Takže bychom tady pěstovali oves, jabka, brambory a nevím, jo, ale spíše počítejme s tím, že asi to nenastane, ale teoreticky to nastat může a byl by to vlastně velký paradox, že v důsledku globálního oteplení by se v Evropě poměrně významně ochladilo. A jestli chcete, tak za domácí úkol, se podívejte, jak vypadá třeba zima, jak vypadají teploty v zimě třeba v Torontu a v Praze. A jestli se nepletu, tak tyto dvě města jsou přibližně na stejné rovnoběžce nebo na podobné rovnoběžce. Jo, ten golfský proud opravdu nás, přestože jsme od Atlantiku, já nevím, 1000 kilometrů, tak i nás celkem významně ovlivňuje. A já jsem samozřejmě od základní třídy známe golfský proud, ale teprve před nějakými 15 lety jsem si přečetl, že golfský proud každý den přináší Evropě množství tepla,
které je ekvivalentem světové spotřeby uhlí za 10 let. Mně se tomu skoro nechce věřit. Je to, když tak z knížky Billa Brycena, stručná historie téměř všeho, jo? Tak já to beru z ty knížky, tak doufejme, že aspoň řádově to platí. Jo? Ale takže Volský proud přináší každý den Evropě, nejenom Evropě, množství tepla ekvivalentní spotřeby uhlí za 10 let. To je důvod, proč Velká Británie, Irsko mají tak mírné zimy ve srovnání s Kanadou a třeba Ruskem, které má kontinentální podnebí. V Jirsku, možná někteří víte, možná jste to na vlastní oči viděli, můžete při moři vidět, ne že bych tam bylo moc, ale třeba palmy. Že jo? Co dělají palmy v Jirsku? Jo, je to jenom proto, že právě tam kolem teče Golský proud. Jinak Golský proud je prý údajně řeka, v úvozovkách řeka, která teče Atlantikem, je široká asi 100 až 200 kilometrů a hluboká asi 100 metrů. Jo? Takže to množství vody je velký. Tak, můžeme se lenínsky zeptat, co dělat? Co teda bychom měli dělat? Tak určitě první krok si myslím, že je přiznat velkou míru nejistoty, co se vlastně děje. Jo? Myslím si, že je naprosto legitimní, pokud někdo, teda aspoň trošku kvalifikovaně třeba zpochybňuje, nakolik se člověk podílí na klimatické změně a podobně, ale když je to aspoň trošku kvalifikovaný a když aspoň je schopen, stejně tak zase ti, kteří zdůrazňují klimatickou změnu, když jsou schopni přiznat, že žijeme ve velké míře nejistoty a k tomu jsme prostě odsouzení pravděpodobně. Jo? Že žijeme a budeme žít ve velké míře nejistoty. Dále by bylo dobré přijmout princip předběžné opatrnosti, to znamená počítat radši s tou horší variantou. Je těžké definovat, co je to horší varianta, zase abychom tady vůbec ještě mohli žít. Ale určitě, pokud budeme jenom jaksi ignorovat to, co se děje, nebo bagatelizovat problém, spoléhat se na vědu jako na řešení všech našich problémů, tak se oddáváme jenom pasivnímu čekání a výsledkem je možná, a to bych taky chtěl zdůraznit, že možná ztrácím nejvzácnější vyčerpatelný a neobnovitelný zdroj, a to není ropa, plyn nebo uhlí, ale to je čas. Jo, že možná přijde doba, kdybychom si řekli do prčic, fakt bychom s tím chtěli něco reálně začít dělat, ale je otázka, kolik času potom budeme mít. Co se týče konkrétnějších opatření, tak jsou dvě takové základní skupiny. Mitigace, to znamená snížení vlivu, snížení emisí skrze úspory a energetickou efektivnost. Možná jste slyšeli o negavatech. Negavaty to je vlastně energie, která se vůbec nevyrobí, protože ji nepotřebujeme, protože ji ušetříme. Jo, tak tomu se říká ne megavaty, ale negavaty, rozvoj obnovitelných zdrojů. No a samozřejmě, co nás čeká, tak je adaptace na změny. Já tady něco přeskočím. Už někdy po roce 2000 Albert Gore napsal knížku, on jich napsal víc těch knížek, ale v knížce Nepohodlná pravda, Unconvenient Truth, tak se zabývá klimatickou změnou a udává také takový soubor jaksi možných opatření, co my jako jedinci můžeme dělat, abychom aspoň trošku snížili teda důsledky klimatické změny, jak ovlivnit svoje chování. Tak kdybyste chtěli, tak si to v té knižce najděte, nebo si to případně můžete stáhnout tady z počítače. Je to na ploše. Já jsem si to sem dal jako takový tahák, protože na nějakých besedách se mě dost často zeptá, tak co vy konkrétně děláte, nebo co my můžeme konkrétně udělat. Jo, tak mě se nechce vždycky hned rychle vymýšlet, co teda můžeme udělat, tak jsem si to vypsal. Takže ať už se to týká našeho bydlení, nebo dopravy, nebo spotřeby, tak se můžete podívat na Al Gora, je to jistě neúplný seznam, ale snad to za to stojí. Jak získáváme dneska energii? Když jsem říkal, že jsme hodně závisli na fosilních palivech, tak už z tohoto jednoduchého obrázku bude zřejmé, jak moc jsme závislí. Dneska pořád platí, bylo to ještě více, ale dneska platí, že jsme na fosilních palivech celosvětově. Na získávání energie závislí asi z 85%. Bylo to dokonce přes 90%, jo? Ale dneska řekněme plus minus 85%, zhruba 40% ropa, ropné produkty, 25% zemní plyn, 20% uhlí. U uhlí to pravděpodobně půjde výrazně dolů, předpokládám, v nejbližších letech. Potom ostatní jsou obnovitelné zdroje a jaderná energetika.
Thomas Friedman, někteří to jméno znáte, je to takový hodně taková hvězda mezi novináři ve Spojených státech a nejenom tam. Myslím, že už bez urážky, já ho osobně neznám, ale někdy už mu to možná trošku aj vlezlo do hlavy, protože občas začíná nějaký svůj sloupek, tak jsem včera posnídal s Billem Clintonem a dohodli jsme se, že, nebo něco v tom smyslu, tak já ho nechci urážet, je to excelentní novinář, nesmírně chytrý a napsal i řadu jaksi zajímavých knížek. Citace z jeho knížky, která vyšla asi v roce 2012, Hot, Flat and Crowded. Hot znamená vlastně klimatickou změnu, oteplující se planetu, flat pro globalizaci vyjádření a crowded přelidněný svět. Tak on říká, obrovské množství peněz se přesouvá ze západu do pokladen nedemokratických režimů vlastních zdroje základních surovin. Různé Putiny, Ahmadinejády, ten už není prezidentem Iránu, ale byl, nebo Chávezi, už neboštík, ale byl to prezident Venezuely. A další petrodiktátory si vlastně platíme sami. Tento výrok se dneska stal nebezpečně aktuálním, protože když tady ten obrázek jsem použil třeba před, já nevím, 7-8 lety, tak jsem říkal, a byla to pravda dříve, dneska už to není pravda, ale třeba před 10 lety to byla pravda, že Spojené státy nakupovaly ročně ropu na Blízkém východě za 700 miliard dolarů. Byl to prakticky ekvivalent jejich výdajů na zbrojení, 700 miliard dolarů. Jo, teď dávají Spojené státy na zbrojení asi 820 miliard, ale to je detail. Dneska, po té, co se stalo na Ukrajině, tak možná víte z tisku, že Evropská unie posílá Putinovi denně 700 milionů dolarů za nákup ropy a plynu. Každý den, den co den 700 milionů dolarů. Česká republika asi 3/4 miliardy dolarů. Korun, teď jsem se přeřekl. Česká republika asi 3/4 miliardy korun, Evropská unie jako celek asi 3/4 miliardy dolarů, tak jsem to chtěl říct. A odhaduje se, že jsou to asi hrubé odhady, ale že Putina každý den válčení stojí právě asi těch zhruba 700 milionů dolarů. Jo? Takže vlastně je to téměř rovnice. Takže pokud bychom byli ochotní vlastně nějak, nebude to bezbolestné, ale odstoupit postupně od fosilních paliv, tak by to bylo dobrý nejenom z hlediska klimatické změny, ale možná by to přes všechny fluktuace podpořilo i velmi demokratizaci ve světě nebo aspoň v některých regionech. Někteří to spolehají na to, že vstoupíme do postindustriální společnosti, znalostní ekonomiky, vědomostní ekonomiky, prostě hodně sází na informace. Jo, může na tom hodně být a jenom pár nějakých takových dílčích postřehů. Na počátku letopočtu měl člověk k dispozici nějaké množství informací a trvalo 1500 let, než se zdvojnásobilo. Vynález knihtisku to bylo, myslím, 1447 nebo tak nějak. Jo. Tak se množství informací začalo zdvojnásobovat každých 100 let, později každých 50 let. Ve 20. století se množství informací zdvojnásobilo každých 10 let a od rozšíření osobních počítačů, internetu a dalších informačních technologií je to každých 7 let. Nicméně, tady samozřejmě, a vy to víte, ale je dobré si uvědomit, že to, že máme stále víc dat, ještě neznamená, že máme více informací, to taky, ale jde o to, jak ty data dokážeme interpretovat. A i když máme více informací, to neznamená, že máme více vědomostí. Máme, ale nemusí tam být úplně přímá úměra. A to, jestli máme více dat, informací a vědomostí, ještě nezbytně neznamená, že jsme moudřejší. Jo, takže jaksi nic proti informační explozi. Ale není to zase samoučelné řešení. Data sama o sobě nebudou moc platná, když je nedokážeme přetavit, jak už jsem říkal, něco smysluplnějšího. A jeden takový příklad, a sice Bitcoinu, který já do dneška pořádně nerozumím, přestože se mě to děti snažili vysvětlit, ale nějak je to nad mý schopností, ale to je teďkom jedno. Některý vás možná překvapí, některý už to víte, ale že Bitcoiny a další kryptoměny, tak je to jistě zajímavý experiment, ale už dnes je celosvětová roční spotřeba elektřiny při těžbě Bitcoinu na úrovni spotřeby elektřiny Dánska za 2 roky. Jo, jak si to není jenom nějaká virtuální měna, že bychom si řekli, je to vlastně naprosto nemateriálně, je to zadarmo, prostě spotřeba Dánska za 2 roky. Víte, že asi před rokem dvěma jeden poslanec, myslím od Pirátů, ne, měl ten průšvih, že na svém poslaneckém bytě těžil bitcoiny
a měl tam takovou spotřebu energie, že to potom velmi těžce obhajoval. I to, že prostě používáme notebooky a počítače, tak samozřejmě je to perfektní, je to dobrý, pomáhá to, ale není to zase samoučelný, protože když tento notebook váží třeba kilo a půl, tak ale mohli bychom si povídat, kolik materiálu bylo potřeba a kolik energie bylo potřeba, abychom ho mohli využít, teda vyrobit, chci říct. Green Deal. V současné době dosti žhavé téma, byť teda teď trošku zatlačené do pozadí a tady, když byste chtěli, jak se o tom můžeme bavit a vy mě možná leda s čím obohatíte, protože víte, že Green Deal, zelená dohoda nebo zelený úděl, jak chcete, tak někteří říkají, kvůli tomu, co se stalo na Ukrajině, tak bychom ho měli ještě urychlit, jako co nejrychleji přejít na bez fosilní energetiku. Někteří říkají, musíme to odložit, jo, a to možná odlouho. Prostě jsou na to nejrůznější názory, ale můžeme si říct, že jedná se o ambiciozní plán Evropské unie co nejrychlejšího přechodu na uhlíkově neutrální ekonomiku a společnost. Je otázkou, jestli je tento stav dosažitelný a v jakém časovém horizontu. Jistě však má smysl žádoucí cíl usilovat už jen proto, že průmyslová revoluce začala v Evropě a umožnila nám současný život. Já osobně s Green Dealem v principu souhlasím, detaily neznám, ale souhlasím, přestože je pravda, že Evropská unie produkuje jenom asi 9% světových emisí skleníkových plynů, takže pokud se nepřidají klíčoví hráči, tak 9% není tak moc. Na druhou stranu, kdo jiný by měl začít než my, že v tomto si myslím, že Evropská unie je jedna jakoby nejuvědomělej a my jsme také s průmyslovou revolucí před těmi zhruba 200 lety začali ve Velké Británii, jo, následně v dalších evropských zemích, ve Spojených státech. Takže pokud chceme svět inspirovat, aby teda přešel na nějakou bezfosilní ekonomiku a společnost, tak kdo jiný by měl začít než my. Byť to pro nás bude nevýhodný. Jo, vlastně snižujeme si konkurenceschopnost a ty argumenty proti jistě znáte. Taková poslední významná konference, klimatická summit vrcholných politiků byl v listopadu 21, takže před nějakými 4-5 měsíci v Glasgow ve Skotsku, to jste asi postřehli, navazovalo to vlastně na konferenci v Paříži roku 2015. A tady já to mám s otazníkem, znamená to, byly přijaty odvážné závazky nebo spíše útěk před realitou. Jo, to mimochodem dost často bylo typické třeba i pro socialistické země, ale chápejte mě dobře, já nechci srovnávat Evropskou unii se socialistickými zeměmi. Ale víte, že třeba v Československu jsme měli, teď nevím, 7 pětiletých plánů, všechny měli podobu zákona, schvalovalo to Národní shromáždění, nebo jak se to tehdy jmenovalo, ani jeden nebyl dodržen. Jo, byl to vždycky jak trošku útěk před realitou. Do 5 let dosáhneme toho, toho, toho. No a za 5 let jsme konstatovali, že se nezadařilo, ale dáme si ještě větší ambiciozní cíle. Tak se obávám, že se tak trošku v současné době také chováme a že někdy až jakoby utíkáme před realitou do budoucnosti. Takže v Glasgow jsme se zavázali, a nejenom Evropská unie, ale svět, že do roku 2030 bychom měli snížit emise skleníkových plynů o 50%. Nezavázali se k tomu všechny země, ale poměrně dost zemí, a to jsou teda zvědaví, jak to budeme naplňovat. Protože rok 2030 je za 8 let. Do roku 2005 dosáhnout uhlíkové, respektive klimatické neutrality. Čína řekla, že do roku 2060, Indie, že do roku 2070. To je svým způsobem jedno, ale uhlíková neutralita, to není až taková jednoduchá věc, jo? Protože buď to nesmíte používat fosilní paliva, anebo musíte to, co vyprodukujeme jako CO2, nějak věrohodně teda uskladit pod zemí, nebo, a to by bylo na další debatu, ale prostě uhlíková neutralita není jednoduchá, když jsme si řekli, že teď už potřebujeme snižovat o 7% ročně, ale pořád navyšujeme o 2% ročně. Jo? Do roku 2030 máme zvrátit odlesňování na zalesňování. Nyní ročně vykácíme a vypálíme celosvětově 260 tisíc kilometrů čtverečních. To znamená dvojnásobek rozlohy Československa. Ne České republiky, ale Československa. Jo, tak do roku 2030, za 8 let, tento trend obrátit, tak není jednoduchý a dokonce i kdybychom toho byli schopni, tak já začínám být dost depresivní, že? Ale budu se snažit, aby ne.
Ale jak to mám jinak říct, že jo? I kdybychom toho byli schopni, tak další problém je ten, že my přicházíme o kvalitní lesy, například o tropické deštné lesy, Amazonie, Střední Afrika a podobně. Ale pokud vysázíme nějaké plantáže, ať už smrku nebo nějakých jiných, nebo neřkulý palmový olej, který často je taky jakoby v kategorii les, třeba v Indonésii, tak samozřejmě ta kvalita je poněkud rozdílná. Jo? Není hektar jako hektar. Jde jenom, nejenom o kvantitu, ale i o kvalitu. No a do roku 2030 snížit emise metanu o 30%. Nicméně hlavní problém je únik metanu z tajícího permafrostu v tundře. Teď budu trošku hádat, ale myslím si, že tady ten závazek je ten, že co my vlastně děláme v zemědělství, především v zemědělství, tak snížíme o 30%. Jo, ale je to samozřejmě problém, ale ještě větší problém bude teda ten tající permafrost v tundře. Ještě budu jednou a potom už s tím dám pokoj, ale jakoby trošku jízlivý, ale zase berte to jenom tu mou jízlivost přiměřeně. Já se nechci stavět do pozice takového toho člověka, který jenom všechno kritizuje a především Evropskou unii a zároveň je strašně rád, že tam je. Jo? Ale jenom vám připomenu jednu věc a je to prostě riziko, který, vůči kterému nejsme imunní ani my v České republice, ale obávám se, že ani v Bruselu nejsou moc imunní nebo jinde. A sice připomenu vám Lisabonskou strategii, která byla přijata Evropskou radou v březnu 2000, takže před 22 lety. A teď budu citovat. Tvrdila, že do roku 2010 se Evropská unie změní na nejdynamičtější, nejkonkurenceschopnější, znalostně orientovanou ekonomiku světa, schopnou udržitelného hospodářského růstu s novými a lepšími zaměstnaneckými příležitostmi, s lepší sociální kohezí, soudržností a která bude zároveň citlivá, nebo chcete-li přátelská vůči životnímu prostředí. Jo, takže vlastně splníme všechno všem. A představte si, že v roce 2000 už jsme věděli, že v roce 2004 přibydou mezi členy Evropské unie dalších tuším 8 států, včetně České republiky, Slovenska, Polska a tak dál, a pak přistoupili ještě Rumunsko a Bulharsko. Při vší úctě k východu a středoevropským zemím, už v tom roce 2000, myslím si, že muselo být zřejmé, že nebudeme nejkonkurenceschopnější, nejdynamičtější, nejvzdělanější ekonomikou. Jo, přesto jsme to oficiálně přijali a tvářili jsme se jako, že je to v pořádku. Tak, jestli teda můžu mluvit do šesti, tak já vás si upozornit na myšlenku nebo knížky Jamese Lovelocka, který se mě prostě líbí, zamlouvá. James, tak vám o něm něco řeknu a potom něco o tom, co říká vzhledem ke klimatické změně a k udržitelnému rozvoji. James Lovelock je britský fyzik, v červenci mu bude 103 let. V červenci minulého roku shodou okolností jsem slyšel s ním rozhovor na BBC, byl to velmi zajímavý půlhodinový rozhovor, chci tím říct, že mu velmi závidím, že ve 102 letech je schopen půl hodiny smysluplně zajímavě mluvit. Tak a on dlouho pracoval pro NASA, pro americkou úřad pro astronautiku a letectví a zkoumal možnosti života na Marsu. Zjednodušeně řečeno, došel k tomu, že náhradní planetu nemáme, jo? Že nemyslíme si, že se vystěhujeme někam jinam. Tak se začal zabývat Zemí a proslavil se v 70. letech, koncem 70. letech, let hypotézou Gaia. O tom jste někteří slyšeli, napsal taky první knížku, myslím, že se jmenovala Gaia. A je to vlastně o tom, že on říká, že naše biosféra, ale plus část geosféry a plus asi 100 kilometrů nad zemský povrch, tak tato slupka, která není jenom biosféra, je to trošku širší koncept, ale tak on to nazval jakoby matka Země, trošku nešťastně, ale říká, že se chová v některých aspektech jako superorganismus. A že bychom, jak si měli podle toho se teda i k té matce Zemi chovat. To, že ji nazval Gáje, trošičku nešťastný, je to z řecké, asi ne, z řečtiny, matka nebo bohyně Země, něco takového. A možná to není úplně šťastné, protože hodně lidí si potom překládá, že Gáje ve smyslu Lovelocka je superorganismus. Že my jsme vlastně součástí superorganismu, podobně jako třeba mikroorganismy, bakterie v mým trávicím traktu jsou součástí superorganismu, mě, no ale ty bakterie nemají šajnu, že jsou součástí většího superorganismu. Jo? Lovelock sám říká, ne, to jsem nikdy neřekl. Já jsem jenom říkal nebo tvrdím, že
Ta Gaia, nebo ta slupka kolem planety, se v některých aspektech chová jako superorganismus a jako přikládává právě klimatickou změnu. On říká, když člověku, jedinci, roste teplota, tak když máte 38 stupňů Celsia, jdete si lehnout, když máte 39 stupňů Celsia, mažete k doktorovi, protože něco vám je a měli byste s tím něco dělat. On říká, v podobné situaci jsme i teda s Gájou nebo se Zemí, narůstá nám globální teplota, něco se bude dít, něco to znamená a měli bychom velmi rychle hledat řešení, teda jak se s tím vyrovnat. Jinak on ještě přímo teda říká, já jsem nikde nemluvil o Gáji jako o superorganismu, pro mě to byla jenom metafora, podobně jako námořník o své lodi mluví jako o Lucii nebo Lucince, ale to neznamená, že ji považuje za živý organismus. Jo, jenom dává najevo, že k ní má citový vztah. No, tak to byla jeho první knížka, kterou se proslavil a potom v 86 letech, tuším v roce 2006 nebo tak nějak, napsal knížku, která zase mu závidím, v 86 letech napíše zajímavý bestseller, který se hodně prodával, Revenge of Gaia. Vyšlo to i česky, trošku se zlobí na překladatele, protože on to přeložil jako Gaia vrací úder, takže to byl asi milovník hvězdných válek, jo? Imperium vrací úder, tak si to neodpustil, ale asi lepší by bylo třeba Odplata Gaii nebo něco takového. A já vám přečtu jenom pár citátů, ta knížka se čte velmi dobře, zajímavě, je provokativní, ale zároveň teda není veselá. Jo? Jestli budete v depresi, tak ji nečtěte. Jako civilizace jsme velice podobní někomu, kdo je závislý na droze, která zabíjí, když se nepřestane užívat, a zabíjí, i když je závislému odebrána ze dne na den. Proto už je pozdě na trvale udržitelný rozvoj. My potřebujeme trvale udržitelný ústup. Takže, Zuzano, pro vás je to výzva, jestli vaše pozice pro trvale udržitelný nebo pro udržitelný rozvoj, jestli to nechcete přejmenovat, to neříkám vážně teďkom. Ale chci říci, že James Lovelock je prostě první významný známý vědec, který se samozřejmě může mýlit a doufejme, že se mýlí, ale on říká, překročil Rubikon a říká, přátelé, na udržitelný rozvoj je prostě pozdě. Jo, my jsme ztratili 50 let, byli jsme varováni, řekněme, zprávami Římskému klubu, které jsou publikovány od roku 72, nebo dalšími zprávami, kašlali jsme na to, tak dneska už teda snažíme se zachránit, co se dá, ale budeme rádi, když zachráníme jakousi stagnaci, nebo on to nazývá teda sustainable retreat, udržitelný ústup. Znovu říkám, on nemusí mít pravdu. Jo, je to názor jednoho britského významného vědce v pokročilém věku, řekněme. Ale to neznamená, že musí mít pravdu, ale zároveň může. Právě teď Zemi tak zneužíváme, že se může zbouřit a přejít do tak žavého stavu, v jakém byla před 55 miliony lety. Ještě k té závislosti, že jsme závislí, on vlastně má na mysli, že jsme závislí na fosilních palivech, jako je narkoman na droze. Jo, a on vlastně dává i takový dost drsný příklad, nevím, jestli přímo jmenuje heroin, ale to je jedno. Ale on říká, jestliže jste závislí na tvrdé droze a budete pokračovat, zemřete. Jestliže jste závislí na tvrdé droze a skončíte ze dne na den s tou závislostí, zemřete. Je jenom úzká, ne úplně bezbolestná cesta postupného odvykání, které se snad povede, doufej. Další takový pěkný, a jenom jsem vybral citáty, protože asi nemá cenu snažit se přiblížit teda celý ten koncept udržitelného ústupu, ale jeden pěkný citát, aspoň podle mého názoru, a sice, když Napoleon tahl na Moskvu. Tak, svým způsobem se lidstvo znovu účastní Napoleonova tragického tažení na Moskvu z roku 1812. V září toho roku, když dosáhl Napoleon ruského hlavního města, zašel už příliš daleko a vzácné zásoby se každým dnem tenčily, zatímco on upevňoval dobité území. Neuvědomoval si, že nezdolné síly pod vedením zimy straní Rusům, umožním protiútok a znovu získání ztraceného. Jediný způsob, jak se mohl vyhnout porážce, byl okamžitý a profesionální provedený ústup, aby zachránil armádu pro budoucí bitvy. Kvalita velení se v armádě poměřuje schopností zorganizovat a provést úspěšný ústup. Nadešel čas, kdy všichni musíme začít plánovat ústup z našich neudržitelných pozic. Je mnohem lepší ustoupit teď, dokud ještě máme energii a čas. Zase, vy byste mohli říct po bitvě každý generálem. Jo, ale je fakt, že Napoleon prostě čekal, kdy teda Rusové přinesou kapitulaci nebo podmínka kapitulace, no nedočkal se a vlastně Francouze zdecimovala zima
A myslím, že na Moskvu tahlo tuším 400 tisíc napoleonových vojáků a vrátilo se 30 tisíc. Ani ne 10%. Takže předtím to nás varuje. A Lovelock jde ještě dále, říká, většina z vás asi ve škole učila, nebo si myslíte, že Napoleon byl velký vojenský strateg. Já si to nemyslím, říká Lovelock. Protože on dokázal vyhrát spoustu bitev, ale nedokázal rozpoznat ten klíčový okamžik, kdy měl ustoupit a zachránit svoji armádu pro příští bitvy. Tak, tím jsem opustil Lovelocka, zase kdybyste chtěli, jak případně v diskuzi se k němu můžeme vrátit. A ještě jeden krátký citát od Jareda Diamonda. To je zase geograf, biolog, kulturní antropolog, který napsal řadu zajímavých knížek, také přeložených do češtiny, ale asi nejvýznamnější a nejznámější je Kolaps. Proč některé společnosti přežívají a některé hynou. Tak já nebudu mluvit o té knižce, jenom kratičký citát. Průkopnická odolnost těch, kdo byli na poplach, se setkala s minimální podporou průměrného vědeckého managementu ve vztahu ke klimatické změně. Věda je poslední 200 let sama handicapovaná rozdělením do mnoha různých disciplín, z níž každá je omezená jen na zkoumání nepatrné plochy planety a koherentní pohled na Zemi úplně chyběl. Takže si myslím, že Jared Diamond zase má pravdu, nebo přinejmenším je to hodno zamyšlení. Jsme na akademické půdě, na univerzitě a řada z vás má asi taky osobní zkušenost s tímto, že toto je prostě realita. Že pokud chcete budovat akademickou kariéru, tak ten tlak je obrovský, abyste hodně publikovali, ale když chcete publikovat, tak se radši soustředíte na nějakou úzkou specializaci a budete úspěšní a tak dál, než abyste si hráli s nějakými mezioborovými souvislostmi. To pro vás možná moc výhodný nebude. A navíc nedostanete granty. Takže děkuji za vaši trpělivost. A sice máme ještě 10 minut, ale buď teda můžeme přejít k nějaké diskuzi, anebo, jestli chcete, ale je to na vás, já tady mám ještě jeden soubor, ze kterého můžu něco ukázat a nemusím, a sice vyšla před zhruba 12 lety, tak nějak 13 lety, knížka Marka Linase 6 stupňů. To je britský politolog a novinář, který strávil hodně času v takzvaném Radcliffově ústavu, někde je to poblíž Londýna, a snažil se vytáhnout zajímavé informace z co nejvíce zpráv, které tam byly nashromážděny, teda co se týká klimatické změny. A on udělal takovou knížku, která se jmenuje 6 stupňů, a on se vlastně snaží popsat, jak asi bude vypadat svět, pokud se teplota zvedne o 1 stupeň, o 2 stupně, o 3, o 4, o 5, o 6 stupňů. Tak vlastně jednotlivé kapitoly jsou, jak asi svět bude vypadat. A on vychází především tam, kde to jde, z historických analogií, protože třeba svět, který byl teplejší o 3 nebo 4 stupně, už tady byl, ale bylo to o ty 3 stupně, to bylo třeba před 3 miliony let. Tak z toho, co víme z geologie, tak nějak se snažíme odvozovat, jak asi by mohl vypadat svět. A zároveň vycházel teda z těch zpráv, které si pročetl, a případně z nějakých modelů, které této věci byly dány do kupy. Ale je to na vás, já nevím, jestli se do toho mám pouštět nebo ne. Horor? No, platí ještě víc než to, co jsem říkal. Já vyberu jenom něco, třeba možná začneme jedním stupněm a potom, jestli to stínu, jak možná o 3 stupně a necháme to být. Nebudem procházet všechno, protože to bychom nestihli a ani to nemá smysl, ale je zajímavé, že ta knížka nevyšla česky, ale vyšla slovensky. Kdybyste si ji chtěli přečíst ne anglicky, tak vyšla slovensky. A on samozřejmě říká to, co já v té knižce představuji, tak nemusí nakonec odpovídat realitě. Je to vlastně jakási fikce založená na nějakých konkrétních historických datech a simulačních modelech, ale to samozřejmě neznamená, že to tak bude. V něčem se třeba trefí, v něčem se netrefí.
Co ale možná stojí za zmínku, že on tu svou knížku začíná události z roku 2004, kdy udeřil velký silný hurikán na jih Spojených států a zaplavil, hurikán Katrina zaplavila New Orleans. A to si myslím, že je zajímavé, to tam popisuje na dvou, třech stránkách, ale že i v tak vyspělé zemi, jako jsou Spojené státy, jak najednou to jemné předivo společnosti se rozpadlo. Jo? A jak se lidé začali aspoň někteří chovat velice jaksi egoisticky. Takže on říká, předobraz toho, jak by svět mohl vypadat v procesu klimatických změn, jsme viděli v roce 2004, kdy hurikán Katrina udeřil na New Orleans. Vypadalo to až nepochopitelně, že nejbohatší a nejmocnější zemi na světě se tak rychle mohly rozšířit zoufalé podmínky hladu, žízně a bezpráví v tom New Orleans. Tenká slupka civilizace byla stržena. Někteří policisté se přidali k rabování, někteří oblast opustili. Gengy ozbrojených mladých mužů sebrali všechno dostupné jídlo a vodu. Vojenská helikoptéra přistála jen na pár minut, vyhodila na zem balíky s jídlem a vodou a rychle odletěla, jako by byla v nepřátelské zóně. Tady to si někdy člověk říká, že jak si na jednu stranu je třeba americká armáda je fakt výkonná, silná, téměř k neporažení, ale jak se pravděpodobně chovají podle nějakých zaběhnutých postupů a improvizace se asi rovná téměř nule, protože pokud nejste ve válečné zóně, ale jste v New Orleans, tak ta helikoptéra by měla v klidu přistát, v klidu vyložit ty balíky s vodou a já nevím, s potravinami, ty lidi uklidňovat, ale oni to vzali jako cvičení na válku. Jo, že prostě se zachovali přesně tak, jako kdyby byli pod palbou. Přiletět, vyházet všechno na zem, odletět. Jo. Tak mě to překvapuje, že v tak rozvinuté zemi prostě se toto dělo. Mladí muži se mezi sebou bili o pitnou vodu, zatímco těhotné ženy a starší lidé vyšli na prázdno. A teďkom podíváme se teda na vzestup globální teploty o 1 stupeň Celsia a v tom my vlastně už prakticky žijeme. Ve 12. a 14. století byla teplota na severní polokouli asi o 1 stupeň Celsia vyšší než dnes, proto právě ten Greenland a tak, by to samozřejmě trvalo desetiletí a staletí, než třeba se jich Grónska zazelenal. Kalifornie byla zasežena obdobími drastického sucha, která trvala několik desetiletí. To vedlo k úbytku původní populace Indián. Ve střední Nebrasce je dobytkářská oblast Sand Hills, pod tenkou vrstvou úrovné zeminy je písek. Tato oblast byla před 6000 lety, kdy zde bylo o 1 stupeň tepleji než dnes v pouští. Pískové duny jsou dnes stabilizované ochranou vrstvou vegetace. Pokud se však opět o 1 stupeň oteplí, tyto pouště pravděpodobně znovu ožijí a začnou pochodovat po úrodné krajině. Zase nestane se to během jednoho roku nebo jednoho desetiletí, ale prostě ten proces už je asi nastartován. Podle počítačového modelu vypracovaného na Princetonské univerzitě by zvýšení teploty o 1 stupeň Celsia vedlo k tomu, že se výskyt sucha na Zemi do roku 2100 zdvojnásobí. Extrémně suché oblasti však rostou z dnešních 3 na, nebo narostou z dnešních 3 na 30% zemského povrchu, třetina povrchu Země by tak ztratila vodu. Nakonec víte, že v České republice voda začíná být velmi akutní téma, ne že bychom tady byli úplně bez vody, ale víte, že to téma je. Srážky budou přicházet ve velkých přívalech, střídané dlouhými obdobími sucha. V pásmu jižně od Sahary v takzvaném Sahelu celkové srážky narostou, ale ve formě prudkých riáků s bleskovými záplavami, po kterých budou následovat další období sucha a extrémního horka. A myslím, že to je snad jeden z posledních diapozitiv a už toho nechám. Stačí jeden stupeň, další nebudeme komentovat. Arktida už možná překročila kritickou hranici nevratné změny. Nyní se otepluje dvakrát rychleji než ostatní svět. Dneska je to dokonce víc, možná 3x a 4x, ale možná jste slyšeli, že v Arktidě ten nárůst teploty je výrazně vyšší než třeba, já nevím, ve střední Evropě. Ještě rychleji se mění teplota na Sibiři a na Aljašce. V rozmrzajícím permafrostu odtekly puklinami v zemi celá jezera. To už se stalo. Během posledních 50 let tak zmizelo 10 000 jezer a celkově klesá hladina podzemní vody. Při zvýšení globální teploty 1 stupeň Celsia se očekávají ztráty 10 až 18% permafrostu. Kvůli tomu se začnou propadat cesty, budovy, potrubí, prostě infrastruktura. Oteplení dále zmenší rozlohu mořského ledu v severním ledovém oceánu. Na jednu stranu se obnoví doprava, vlastně severní cesta, že jo, což třeba může být pozitivní, ale pokud přijde Arktida o svoji sněhovou pokrývku, zásadně se zvýší uvolňování metanu z půdy. A to asi stačí, protože se blížíme k 6. hodině
A já jsem si dal takový závazek, že nechci mluvit moc depresivně a ono by to vlastně bylo čím dál jakoby smutnější a smutnější s tím, jak bychom se bavili o těch dalších, na dalších stupních a to nechci. Prostě pokud by vás to zajímalo, tak Mark Linas 6 stupňů ve slovenštině nebo případně v angličtině. A znovu říkám, on se taky může mýlit. Jo? Jsou to historické analogie kombinované se současnými daty a s počítačovými modely, ale to nezbytně neznamená, že to musí být pravda. Může a nemusí. Tak jo, už. Děkuju pěkně, pane Tomáškovi, za přednášku. Děkuju. Můžu vyslovit prosbu, zkuste na třeba jenom 10 vteřin o přístupně, co to udělá. Tady je nějaký fakt, jsou tady lidé, kteří asi milují horory. Dobře, jak chcete, mně je to jedno. Takže. Nebudu procházet všechno, jo, ale jenom pár ukázek ze 3 stupňů. V Africe se tropické oblasti a vyšší zeměpisné šířky budou topit v záplavách, subtropy se však upečou na smrt. Indický oceán se už výrazně zahřívá, což způsobuje ničivá sucha. Dešťové mraky se vytvářejí nad teplým oceánem a místo toho, aby se posunuli do vnitrozemí, vylevají se v prudkých liácích zpět do oceánu. V severní polovině Afriky asi dojde ke zlepšení situace díky dešťovým srážkám, zatímco jižní část se bude více vysušovat. To může způsobit rozsáhlé hladomory. Spící pískové duny pouště Kalahari, to znamená Botswana, Namibie zhruba, se probudí a začnou se pohybovat. Oblast už nebude vhodná pro život a země se potopí, ne pod vodu, ale pod písek. Já tady mám asi 4 obrázky, tak ještě jeden a nechám toho. Jo? Ještě jeden na ukázku. Pro analogii světa o 3 stupně Celsia teplejšího se musíme vydat 3 miliony let nazpátek do pliocénu. V Antarktidě se v té době nacházely zakrslé keře. Jen 500 kilometrů od jižního pólu bylo v roce 1995 objeveno ve skalách uchované skamenělé dřevo a bukové listy. Podobně se pravěké dřevo v pliocénu našlo i v Grónsku, takže tyto oblasti byly bez ledu, velmi pravděpodobně. Vysoko v kanadské Arktidě byly zimy o 15 stupňů Celsia teplejší než dnes tehdy v tom pliocénu. Zalesněná krajina byla posunuta o 2000 km na sever. Jo, že lesy se vyskytovaly o 2000 km dál na sever. Pevninské ledovce na severní polokouli úplně chyběly a hladina moře byla o 25 metrů vyše než dnes. Kdyby toto nastalo, a zase ono, to zvýšení hladiny moře, to bude trvat desetiletí, možná několik století. Takže pokud jsme dostatečně cyničtí, tak si můžeme říct, nás se to netýká, no a naše děti a vnoučata, ať si to užijou. Ale nicméně zvednutí hladiny o 25 metrů, tak já na to teď nejsem připraven, ale můžete se jenom podívat, jaká světová velkoměsta se nacházejí poblíž oceánu nebo moře, nebo si můžete udělat, že jo, mapu a co všechno teda by bylo, jak si zalito. Ten svět by se prostě radikálně změnil. A je celkem jasné, že by tady nebyl prostor pro 8 miliard lidí. Aspoň jsem o tom osobně přesvědčen, jo? Že to by prostě nebylo reálné. No a poslední, co řeknu, já to tam někde dál mám, ale už to nebudu promítat dál, ale tehdy víme, že, nebo vědci se domnívají, že ví, že tehdy v tom pliocénu koncentrace CO2 byla 360 až 400 ppm. Dneska máme 420. Jo, to znamená, že směřujeme pravděpodobně ke zvýšení teploty o 3 až 4 stupně Celsia, ale znovu nemáme jistotu, žijeme v nejistotě a bude to celkem dlouho trvat, hlavně teda to roztávání ledovců. Ta země, jestli je nebo není živý organismus, je otázka, ale kdo je, když jsme dinosauři, teplota se zvedla, teda koncem křídy byla teplota podstatně vyšší, já nevím, řekněme, myslím, že víc než o 6 stupňů, tak země si poradila. Jo, jasně, to se shodneme, že země si poradí, jo, ale ta evoluce půjde trošku jiným směrem. A protože přece jenom jsme lidé, tak si asi přejeme, abychom tady pokud možno ještě mohli být a pokud možno za nějakých důstojných podmínek. Což při zvednutí teploty o 6 stupňů by teda určitě nebyla pravda. Jo? Takže, ale jasně, přežijou a paradoxně, čím primitivnější organismy, tím větší pravděpodobnost na přežití, protože jsou odolnější.
My stojíme na vrcholu pyramidy, takže budeme padat jako první. Samozřejmě nám můžou pomáhat technologie, jo? Že my vyvažujeme svoje nevýhody, že nejsme nejsilnější, nejrychlejší, neplaveme nejrychleji, tak to vyvažujeme technologie, ale to už je zase jiný příběh. Do jaké míry můžeme odhadovat, že změní situace klimatologická, takový oheň, jaký teď Putin rozpoutal na Ukrajině? No, nevím. Jo, ten dotaz byl teda, jak může současnou situaci změnit to, co se děje na Ukrajině, ale to je přesně to, že nikdo neví, že zatím teda jenom Evropská unie se snaží o ten velmi odvážný Green Deal. Je otázka, jestli toho bude schopna Evropa, je otázka, jestli bude následovat svět a kdy, a je otázka, co s tím udělá to šílenství, které se teď děje teda na Ukrajině. A jak už jsem říkal, jsou lidé, nevím, bude to asi politické rozhodnutí, ale jsou lidé, kteří říkají, o to rychleji přejdeme na nefosilní paliva, protože tím nejvíce ublížíme Putinovi, nebo respektive teda nejvíc ho zkrotíme, jo, nebude mít prostředky. A zase jiní říkají, ne, musíme to prostě odložit. Že jo. Teď není čas na nějaký Green Deal, teď se musíme vypořádat s bezpečností. Já nevím, nemám na to odpověď. No. Jo. Za první nejsou obnovitelné, za druhé ty novici vlastně víceméně stejně obnovitelné, nebo musí tyhle jako se odvede, dokonce více. A všichni ta cesta je stále ještě prosazovaná. Jo. Mimochodem shodou okolností dneska v novinách bylo, že teda naše vláda ihned ustupuje od podpory plynofikace, jste asi zachytili, a že teda můžeme ještě čadit z těch normálních kamen další dva roky. Ale plynofikace byl a je vlastně velký kompromis, protože taky to produkuje CO2 méně než třeba ropa nebo neřkulý uhlí. Takže osobně zase jako laik, ale jsem se domníval, že jakási kompromisní cesta nebo jak získat nějaký čas, by ta plynofikace mohla být řešením, jo, že budeme přecházet na obnovitelné zdroje, na úspory, ale budeme to překlenovat teda částečně plynem. No ale po té, co se teď stalo v Rusku nebo na Ukrajině, tak si myslím, že aspoň Evropu to velmi, velmi výrazně změní a je to možná dobře. Ale stejně tak někteří sázejí na kontroverzní zdroj jádro, a to se možná neřekl, to je zajímavý, James Lovelock je velkým zastáncem jádra, jako jaderné energetiky, a on taky říká, ne, protože bych to tak miloval. Jo? Já vím, jaké jsou všechny, já nevím, rizika, nevýhody, jak je to nákladný, ale on říká, já to vidím jako jedinou, nemluví o plynu, jo? Mluví o jádře. Říká, já to vidím jako jedinou možnou cestu, jak získat několik desetiletí čas. Zase je otázka, platí to určitě třeba pro Francii nebo Belgii nebo pro rozvinuté země, ale co třeba subsaharská Afrika. Jo? Vybudujeme tam desítky až stovky jaderných elektráren, asi těžko. Jo? Jako depresivně, že se jako nemáme trápit. Zároveň toho máš asi nečteného nejvíc tady jako z publika. To nevím. Jak se s tím dovnáváš, nebo jak s tím pracovat, aby si člověk to jenom nepotlačil, ale jak jsme to slyšeli, jak s tím pracovat? Já nevím, na to nedokážu dát nějakou radu. Na mě to ku podivu asi zatím nějak úplně drasticky nepůsobí. Hodně si myslím, že platí, co říkal třeba kdysi Josef Vavroušek, ale on to nevymyslel, jo? To říká spousta dalších lidí. Prostě my netušíme, jak to dopadne, dělejme to nejlepší, co jsme schopní, a i kdyby ta pravděpodobnost byla 1%, tak se o to aspoň pokusme. Jo? A jak to dopadne, to už možná není úplně v našich rukách. No. Můžu já se taky zeptat, my jsme tohle seděli s Jurajem Šepříkem u piva, a vypískali jsme si tady stát, a kdybychom ten unikající metan jako zpracovávali, Jure Ševčík měl nápad, že z termitišť, z kterých prýstupá úplně nejvíc metanu, když se na to dala nějaká kopule a něco to vyrábilo z toho. Jo, tak to se... To je otázka obecnější. Jestli máme už nějaké technologie, které zpracovávají odpad, který vyrábíme. Jo? Jaderný odpad, vím, že ve Francii se s tím něco dělá. A metan jako odpad, jo? Jako odpad, jo. Ale klidně odpadky na opravdu obrovský smetiště. No,
No, to je právě to, že ty technologie máme a jsou celkem jednoduchý, ale třeba v zemědělství v některých provozech. A nejenom v rozvinutých zemích, jako třeba Holandsko, jo, tam třeba může být, já nevím, kravín, který má ale střechu, ten metan, protože je lehčí než vzduch, tak stoupá po tu střechu, tam se to odvádí a vytápí se z toho třeba, já nevím, kus sídliště nebo něco takového. Tak to je. Já v roce 2006 jsem byl na krátké návštěvě v Kostarice na Earth University a tam třeba taky měli vlastně farmu, kde studenti se o to starali a měli tam taky jako jeden z provozů právě zachytávání bioplynu ze zemědělských provozů a ukazovali mě to, a to byly velmi jednoduché nádoby, jo, a že potom to teda přeměňovali jaksi na teplo nebo případně elektrickou energii. Ale dá se to udělat právě třeba u některých těch nebo u většiny zemědělských provozů, ale jak zachycovat metan, no z termištiš, to nevím, jestli nad každým termištištěm to nejde, jo, udělat nějakou kopůry. A hlavně teda mě trápí fakt jako ta tundra, jo, že prostě to jsou stovky tisíc nebo miliony kilometrů čtverečních a je to vlastně diverzifikovaný, vybublává to, jo, ten metan byl vlastně zmrzlý, teďkom jak permafrost taje, tak on začíná vybublávat a uvolňuje se do, takže to se asi zachytit nedá, nebo já si to neumím ani představit. Ale když mě dáte 20%, tak něco určitě vymyslíme. Jo? Úplně s vám souhlasím, to nebezpečí je tady permanentně, asi záleží na kvalitě veřejné správy a na kvalitě nás nakonec, jako i občanů a neziskového sektoru, ale jasně, to nebezpečí vždycky hrozí, ale není to důvod k tomu, abychom nedělali nic, ale k tomu, k těm solárním, k tomu neštěstí solárním, tak co si teď bez přípravy vzpomenu, tak to vám teda řeknu, jak to zhruba bylo, neručím za každý detail, protože na to nejsou připraven, ale svýho času jsem se o to celkem zajímal, tak my jsme přijali v roce 2004 právě nějaký zákon nebo nařízení vlády, kde jsme podpořili teda rozvoj fotovoltaiky a solárních panelů. Tehdy je to vyčítáno straně zelených, ale strana zelených je v tom nevinně, protože oni byli ve vládě až od roku 2006, ale to teďkom není podstatný. Tehdy prý hlavně za ten zákon lobovala nějaká poslankyně, jméno jsem zapomněl, z ČSSD a zase mě úplně jedno, jestli je to ČSSD, to je puk. Jo, ale tam šlo o to, že se nastavili pravidla, že budeme podporovat teda solární panely a fotovoltaiku
A tehdy výrobní náklady byly necelých 10 korun a rozhodlo se, že přiměřený zisk a podpora a tak, tak výkupní cena bude něco přes 13 korun. Jo, to bylo přijato a bylo to možná v celku jaksi rozumný, ty 3 koruny, jakože to motivační, aby člověk si vydělal a šel do toho rizika. No, jenže co každému, kdo se tomu tím zabýval, tak asi muselo být jasný, že tím, jak právě ty fotovoltaické panely jdou rychle nahoru technologicky a jak se budou více používat, tak i cena půjde dolů. Takže během několika let výrobní cena jedné kWh klesla z 10 korun asi na 4,60 nebo tak nějak. Ale ta výkupní cena zůstala 13 korun. Tam bylo strašné neštěstí, že to bylo zafixované na 20 let a tam právě byl ten v uvozovkách zločin, teda politický, protože zase každému muselo, nebo není tak těžký říct, tak když výrobní cena půjde dolů, tak třeba s nějakým dvouletým zpožděním by měla i prodejní cena jít dolů, nebo jak to říct. Tam potom začalo to, že teda fakt na tom někteří začali vydělávat 100 miliony a možná i více, a potom to nějak vlády řešili, že to bylo nějak na hraně vůbec jaksi zákonností, že jo, jestli můžou nějak změnit ty pravidla nebo nemůžou. Ale chci jenom říci, že údajně autorem jednoho výroku, který někteří možná znáte, je bývalý ruský premiér Černomyrdin. Mysleli jsme to dobře, dopadlo to jako obvykle. Jo? A toto je úplně přesný jako příklad tady toho, že si myslím, že v principu dobrá myšlenka, ale kdyby ty pravidla byly nastaveny nějak rozumněji, ať si lidi vydělají, ale ať prostě nekradou a nemlaskají. A navíc další velká věc, že se měla omezit využívání zemědělských ploch a měly se upřednostňovat brownfieldy a střechy a tak dále. Jo, kdežto samozřejmě, když to nebylo nějak limitované, tak ti podnikatelé šli po té nejlepší půdě, kde je to nejjednodušší. Jo, takže jo, ale úplně s váma souhlasím. Myslím si, že mysleli jsme to dobře, ale dopadlo to špatně. A samozřejmě u Green Dealu je to sami nebezpečí. Tak já myslím, že si to optimisticky můžeme skončit. Děkujeme moc za přednášku. Já děkuju za pozvání. Zase vás rádi pozveme za rok, ať budeme dělat další cyklus. Pravidelné účastníky, kteří tu už ale nejsou, tak i nepravidelné zvu na příští přednášku, která bude o filozofovi Heideggerovi a básníkovi Červánovi a jejich vzájemných vztazích, a přednášky bude profesor Plecha. Tak, děkuju, mějte se hezky.